My jsme po dlouhý době tady sehráli klidný utkání. Myslím si, že jsme od první chvíle dobře bruslili dneska, že jsme soupeře dostávali pod tlak a tím vznikaly i ty jejich fauly. Musím říct, že i ten náš výkon dneska vypadal slušně z toho důvodu, protože Šumper chtěl hrát hokej. Nepřijel jsem jenom bránit. Jejich situace asi je taková, že potřebují nějaký body ještě, aby se pokusili o desítku. Takže jenom nebránili a tím, že se snažili útočit, tak nám to trošku usnadňovalo cestu dopředu a dávali jsme góly. Takže dneska slušný výkon, v klidu, bez nervů, jsme za to rádi.